VIP ložnice. Největší humusáci. Uspávačka na noční. Na tož tady huskvarnu. Na tož huskvarnu teďka. Zde spala huskvarna. Žumpík. Na telefon, no. Karol střízlivej. Karol se z toho dostat, Ale se na to vykašlu.
horší než ty hospodě. Na krajíčku, vole, a kamaráde ten půjde. Zde ho to šokou ještě víc zatáhne. Jde mu tam trošku bordel, když jde rec, ne? Jsou naše, ne? Takže má nahažený žebrek, blamborek, sníma. DJ to zdá, nechal tady apátoru a žebrek. Pojďte. Pala je bomby na bagle. Ale to je pěkně. To je pěkně. Zajdo, ne, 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 co máří zase? Padaj bomby na Bagdád. Padaj bomby na Bagdád. Padaj bomby na Bagdád. Uvaro, Mare, dělej. To by to stačilo dopoledne. Americký blbečci házej bomby na Bagdád. Samá voda, je to samá voda. Ale kosa na kámen, kosa na kámen narazí. Kosa na kámen, kosa na kámen, to tě zamrazí, to tě zamrazí. Kosa na kámen, kosa na kámen, je tvý svědomí. Kosa na kámen, kosa na kámen. Máš tisíc důvodů skočit a to se může stát. To víš, že se to může stát, že i ty se začneš kázet. Stát. Ah! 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 Ah
Smrťáko, Marek, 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 Marek,